Za necelou půl hodinu, jak jste slyšeli, se v Lánech sejdou odcházející a nastupující český prezident. Ten první sklízel za dobu svého pobytu na Hradě nemalou kritiku. Můj dnešní host v souvislosti s odvážným nasazením Ukrajinců proti ruské agresi vznesl už v loňském březnu ostrý dotaz. Co naše vlastenectví a náš prezident, jejím Miloš Zeman, Minářova a Nejedlého marioneta ve službách agresivních autokracií? Cítíte hrdost a vlastenectví? Odpovězte si na otázku, kdo by šel se zbraní tyto pány bránit, neboť oni personifikují český stát a jeho hodnotovou vyprázdněnost. Konec citace. Bývalý ministr spravedlnosti, první předseda Legislativní rady vlády, dnes advokát Jan Kalvoda. Dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachycí. Osobnost Plus. Pane Kalvodo, jaké podle vašeho názoru hlavní poučení pro společnost a pro politiky by mělo přinést prezidentování Miloše Zemana? Ta poučení jsou podle mého názoru především dvě. Pro nás, pro veřejnost, pro voliče je to potřeba zvednout nároky, zvednout laťku na osobu, která přece jen reprezentuje český stát, jeho základní hodnoty, nebo by měla. A pro politiku je to poučení mnohem ostřejší, ale to skoro obvinění. Co ještě víc musí prezident republiky jako součást výkonné moci udělat, aby reagovala ta kafíčková selanka parlamentní politiky a přikročila k nějaké akci? Já nemluvím o vendetě, o ničem takovém, ale o tom, že parlamentní systém této republiky je založen na oddělení tří mocí a odpovědnosti moci výkonné té zákonodárné, v posledku také občanům neboli lidu, jak říká ústava. A jestliže po 10 let určitá osoba na Hradě provádí neuvěřitelné kousky, a já mu nechci nadávat, to je laciné a dělá to každý, ale kousky v tom smyslu, že oponuje základním principům a hodnotám české ústavnosti, no tak pak je strašlivé poučení pro parlamentní scénu a je to jedno, jestli je to koalice nebo opozice, aby reagovala, aby udělala gesto, že toto není v souladu s jejich politickým programem, v mnoha případech ani s normálními charakterovými základními předpoklady občana. Kdy naposledy si myslíte, že tohle měla udělat? Takový výčet a jeho poslední bod těžko zvládám. Víte, ona, jak ta politická praxe pokračuje zhruba těch 10 let, zejména 5 let, tak ona, ta hroší kůže těch, kteří jsou z ústavy odpovědní reagovat, se stlušťuje. Stále méně a méně to vadí, stále více a více se ukazují ty politické kšefty mezi agresivním prezidentem republiky a senzitivní politickou scénou, která té politiky mnoho neudělá, ale hlavně se soustředí na obsluhu sebe sama. V každém případě můžu jmenovat to flagrantní. V roce 2013 prezident odmítl jmenovat vládu s většinou a nasadil si Rusnokovu. Nasadil si vládu 10 měsíců nebo kolik, která vláda bez důvěry a vyváděla příšerné věci, ale sám ten princip, kterým se prezident vymkl jako základním smyslům ústavy v této pasáži, v této části, měl přimět k reakci. No jasně, ale koho přesně, aby jsme byli jmenovití? No tak jsme tady u vynálezu, který nyní představitelé ODS litují jako svou největší chybu, to je přímá volba, ale zejména zvýšení kvora pro zásah vůči prezidentovi, to je ta ústavní žaloba, jak se ji říká, která je vlastně neupotřebitelná, protože zejména v Čechách nikdy nikdo nedosáhne 2/3 kvora pro zásah vůči prezidentovi. Čili si myslíte, že prezident je v podstatě nežalovatelný, myslím, u ústavního soudu?
V podstatě ano, kromě té peripetie, která proběhla před, já nevím, 4 až 2 lety, která souvisela s legitimní otázkou, zejména některých členů Senátu, jestli je prezident schopen výkonu své funkce. To je zase jiný instrument k prezidentovi velice ohleduplný, protože pokud by se náhodou obě komory shodly na tom, že tomu tak momentálně není, že prezident není schopen výkonu svého úřadu, no tak potom má prezident unikátní možnost obrátit se k ústavnímu soudu a tam prokazovat opak. Ale ani k tomu se nedošlo dost politické vůle, za to se našlo dost servilních pokvikávání a různých rozumbradů, kteří hlavně nic nevyhrocovat, ale to, že ústava jde stranou, její základní hodnoty tak to jim nevadilo a tu svou odpovědnost, kterou také mají členové parlamentu, tu si nikdo moc nepřipouštěl. No, nemáte pocit, že takový ten přístup hlavně, jak jste řekl, hlavně nic nevyhrocovat, bylo vlastně to hlavní, co politiky všechny spojovalo směrem k Miloši Zemanovi po celou dobu, co byl na Hradě? Bylo tady x případů, kdy mohli něco dělat a vlastně poprvé, kdy vidíme, že se někdo vzepřel vyloženě, je až teď premiér Fiala, pokud jde o abolici. Je to tak pro pana Mináře? Četl jsem to, ano. Tak, no, já jsem to taky četla, já jsem u toho nebyla. Ale nikdo předtím se nevzepřel. Vlastně největší pole působnosti měl Andrej Babiš před sebou, ale to byla ruka ruku myje, že? Vypadá to tak. Nejsem insider, nemám informace. Jsem příjemce zpráv z médií, ale ono je to pochopitelné, protože to, co vládlo v podobě ANO v posledních letech, je čistý populismus, který je velmi obtížným soupeřem pro jakoukoliv jinou politickou formaci. A pan Andrej Babiš, pokud mám věřit médiím, dokonce na evropském summitu, kde si prohlásil vůči svým kolegům, co to je ten právní stát, víte to někdo? Tak jestli to je pravda a jestli parlament, tedy český, neexplodoval, no pak to charakterizuje vztah pana Andreje Babiše a jeho poslušného hnutí k principům vládnutí, to jest omezeného vládnutí. Takový člověk nebude vyhrocovat žádné ústavní momenty, takový člověk se dohodne. A okolí Miloše Zemana pro jakékoliv dohody bylo velmi vhodným místem. Mimochodem, ale když mluvíme trochu o zaspání ve vztahu k ústavnímu soudu, tak musíme připomenout taky tu věc, jak už premiér Fiala měl chvilku, se zdálo potíže s tím, aby mu přes Miloše Zemana prošel pan Lipavský. On říkal, že v nejhorším to dá před ústavní soud a bylo by dobře, aby ten ústavní soud jednou provždy, to byl jeho termín, rozhodl o tom, jaké jsou prezidentovi kompetence směrem k jednotlivým ministrům. Lipavský nakonec samozřejmě prošel a tím pádem se nikdo na ústavní soud neobrátil, takže jednou provždy se nekonalo. Takže teď by to mohlo přijít s každým dalším prezidentem. Je to tak? Já doufám, že nepřijde, protože to, co provozoval Miloš Zeman, ale nebyl jediný z prezidentů, to bylo vlastně drzé karikování ústavy. To bylo hledání skulin. Je tam lhůta, není tam lhůta, tak co bych spěchal? Jasně. Musím, nemusím. Je tam napsáno, jmenuje. Kdo tvrdí, že to znamená musí jmenovat? Samozřejmě, že legislativní jazykový úzus, když jsme u toho jmenuje, či musí jmenovat, říká, že je-li v normativním textu víra se jmenuje, tak musí jmenovat. A dokonce musí jmenovat bez nějakého zbytečného odkladu. Ale to je přesně příklad, jak se k ústavě chovat prezident, ale ani člen parlamentu, ani člen vlády nesmí. A tady je deficit české veřejnosti, která to všechno snáší, která všechna poslouchá mudrování různých nezávislých a servilních právní autorit, které prezidentu vydávají tu za pravdu, tu ho podporují, ale hlavně tento podstata uniká.
ten člověk není schopen vykonávat omezenou moc a respektovat, že žádná moc nemůže být neomezená. A co podle vás, pane Galvodo, má ta veřejnost dělat? No tak jsem-li jednou jednotkou v množině veřejnosti, tak se snažit o tom mluvit do úmoru, do hluchých uší a snažit se generovat takovou politickou změnu, která by tu hroší kůži trošku zjemnila. Jasně, ale protože jako veřejnost nemůže samozřejmě se snažit o žádné legislativní změny, to je trošku nedosažitelné. Je to nedosažitelné, ale kdo jiný než lid, jak říká ústava, je zdrojem veškeré moci, tak buď si tu moc, kterou delegujeme na příslušné vykonavatele, na čas, budeme hlídat, anebo jim ji svěříme, jako Emil Hácha vůdcovi, s důvěrou do rukou těch dočasných držitelů moci, a pak se nedivme. Tady je problém jediný, že zneužívání případné pravomocí prezidenta není zvlášť v dnešní době, a nebylo v dnešní době to nejdůležitější, co veřejnost trápilo. Rozčilovali se pár ústavních expertů, pár bývalých politiků. My jsme o tom samozřejmě třeba tady na Plusu mnohokrát mluvili, ale nebyla to nikdy věc, která by takzvaně mávala s veřejností. Necítíte to? Ano. Ono to souvisí trošku s tím, že podle mého názoru, je to ryze subjektivní soud, politika za poslední dekádu nebo dekády vlastně ztratila svůj srozumitelný obsah a politické vrstvy, politická sféra se omezila na obsluhu sebe sama a obtěžuje veřejnost tím, že právě oni jsou ti, kteří vyřeší problémy dneška. Spoustu populistů mluví o našich lidech versus podpora Ukrajiny. Je to bramboračka a guláš, v kterém není žádný hodnotový kompas. Ta politika se vyprázdnila a proto právem oni ztrací zájem veřejnost, což je ale velmi krátkozraké. Ale když mi říkáte, že politika se vyprázdnila, tak už více než rok tady máme novou vládu. Máte pocit, že jsou náznaky zlepšení? Myslím v té vyprázdněnosti politiky. Tak já mám pocit, že pokud o ty hodnoty směřování vnitřní i zahraniční politiky, především premiér Fiala udělal významné a zřetelné kroky. Pokud jde o politiku jako administraci státu, zejména na bázi rozpočtové politiky, tam si nejsem úplně jist, jestli vláda, které přiznávám dobré úmysly, jestli má natolik oporu v odborném státním aparátu, aby je uměla provést. A třetí věc je, jak se o tom komunikuje, protože vláda je vystavena něčemu, což je komplet populistická opozice, která o sobě sice říká, že je konstruktivní, ale ty veřejné debaty jsou jenom poštěkávání dvou druhů psích plemen na sebe, obviňování, ale žádná konstruktivní diskuze se nekoná, aspoň jsem si ji nevšiml. Takže je brzo hodnotit tuto vládu a já nejsem expert na vládu ani politolog. Mám pocit, že to, co se napřímilo, je ta základní hodnotová orientace, ale to, co v politice rozhoduje, to je důvěra občanů. A pro tu obecná hodnotová orientace nestačí. Když jste teď zmínil, pane Galvodo, důvěru občanů, úplně na začátku jste v rámci poučení se Zemanovy éry řekl, že by se kritéria pro výběr nejvyšších politiků vůbec měly zpřísnit. Ale co si počít se situací, kdy ten politik něco jiného říká v rámci své kampaně a pak v průběhu funkce to změní o 180 stupňů. Připomeňme si Miloše Zemana,
který říkal, že bude, že milosti jsou přežitek, že on je dávat nebude výhradně v humanitárních účelech. A horko těžko to vydržel tedy první období, ale to druhé období najednou do toho spadl se všemi baláky a tak dále. A v ten moment, když se ten politik prostě nechová tak, jak řekl, že se chovat bude, tak vlastně veřejnost je opět bezmocná, že? Ano. Jedna věc je obecně, že v politice záleží na programech, ale také na věrohodnosti. Jestliže někdo vyhlásí program a pak ho bez rozpaku porušuje, pak by měl schytat ty sankce v příštích volbách. To je obecné. Že tomu tak úplně přesně není, je pro mě sociologická záhada, tedy u nás v České republice, ale dál to vysvětlit neumím. Pokud jde o příklady, které jste uvedla, milost panu Balákovi, mně tam připadá důležitá jedna věc, která se ani v odborných diskuzích neobjevila. Mám-li věřit zprávám médií, pak prezident udělil milost dříve, než byl napsán rozsudek, který ukládal trest a rozhodl o vině, než byl napsán. Za druhé, v odůvodnění onoho rozhodnutí o milosti bylo uvedeno, že důvodem, proč byl uložen přísný trest, je také místo, kde je odsouzený zaměstnan, mílo tím na hradě nebo ve správě hradu. A tohleto, tenhle ten detail je podle mého soudu základem téměř ústavního zločinu, protože prezident může zmírnit milostí tvrdost uloženou trestem, ale nesmí polemizovat s výrokem moci soudní. On před ním musí pokleknout, vyjádřit tomu výroku moci soudní respekt a pak rozhodnout o milosti. Tak, jak vidíme, nemusí. Ano, ano. Ne, ale stále jsme si jakoby neřekli, co vlastně může dělat veřejnost v okamžiku, kdy se tímto způsobem chová prezident v půlce svého mandátu, protože to nebyla otázka obou těch mandátů. On skutečně v tom prvním období Miloš Zeman ty milosti nedával. A ve druhém období, o kterém samozřejmě věděl, že je jeho konečné, tak tam jakoby se povolila úzda všemu. Nemáte pocit? Ano, ale budiž řečeno, že dát milost je individuální, je ústavním právem prezidenta a pokud to dělá jako na Pavlači svýmu kamarádovi, který někde kradl, no tak pak si odnese jen veřejné opovržení, ale bohužel také potvrdí přesvědčení české veřejnosti, že ta politika je svinstvo a nikdo s tím nic neudělá. Hmm. To je ta moje starost. A nejen to, když tady byl Jakub Horák, marketér, tak řekl, že vlastně za nejhorší na té Zemanově éře vnímá to, že výrazně narušil to pravidlo rovnosti lidí před zákonem. Prostě má pocit, že nebo měl pocit, že lidem z hradu je měřeno jinak než těm ostatním. Co si myslíte o tom? Ano, ale to není jen prezident Zeman. To je vůbec otázka kvality českého právního státu. Já nechápu někdy otázky, máme právní stát nebo nemáme. Právní stát je ideál a k němu jsme povinni směřovat. A to kontrolovatelně před očima veřejnosti. Mluvím o politicích samozřejmě. U nás bohužel bez povšimnutí veřejnosti procházejí zprávy, potvrzené zprávy o tom, že někdo z kanceláře prezidenta republiky vysvětloval soudcům, jak by si prezident přál, aby rozhodli v živých případech. U nás je znám výrok ministryně spravedlnosti Babišovy vlády o tom, že lze u nás objednat trestní stíhání. U nás bývalý předseda Nejvyššího správního soudu Tumpachově nešťastně referuje o tom, jak mu byl nabídnut politický obchod za rozhodnutí v pár kauzách jmenování do funkce. A parlament se nezřítí. Parlament to přejde. Ptáte se na to, co má dělat veřejnost, když vidí tohleto. Ano.
no tak má dovozovat tu odpovědnost vůči těm, kteří jsou delegováni, aby ji za něj vykonávali. To je poslanecká sněmovna, senát. Říká Jan Kalvoda, můj dnešní host. V souvislosti s odchodem Miloše Zemana mě ještě maně napadá jedna věc, o které se příliš nehovoří, totiž ta, že Miloš Zeman samozřejmě, tak jako každý prezident, který byl ve funkci, rozesel různé lidi na různá místa v této zemi, jako příklad uveďme guvernéra České národní banky, tak je to správně. A teď se dokonce jedná o tom novém sekretáři v České národní bance, panu Kurulišovi, který by přešel rovnou z prezidentské kanceláře. Jak berete tohle pokračovatelství v těch lidech, které Miloš Zeman delegoval? Tak to není specialita Miloše Zemana, na toho je jen lépe vidět. To, o čem mluvíte, tento fenomén, je jev, který mluví o kvalitě, nebo lépe řečeno nedostatku kvality českého právního státu, krom jiného. Vezměte si, že od raných 90. let se mluví, a já jsem pamětník a spoluautor jeho přípravy, o zákonu o státní službě, kde měla být odpolitizována státní služba ve prospěch odbornosti. 20 let to trvalo, ale prosím, Občanské demokratické straně například, než se rozhodli pod tlakem Evropské unie něco podobného vytvořit, ale život běží stejně jinudy. Česká státní služba, státní aparát, zejména ten ústřední, ale nejen, je po dekády decimován partajníky, partajními lidmi, své lidi. A to je možná daň, kterou teď sklízí Fialova vláda, že ta odbornost státního aparátu je velmi zředěná tímhletím zacházením se státní službou. Je to postkomunistická mentalita a nikoliv mentalita právního státu, která velí vítězné politické strany nebo prezidenty zacházet se svým mandátem jako s kořistí a obsazování svými lidmi. Jinými slovy říkáte, že jestliže zákon o státní službě umožnil, to už byl, komu to umožnil, jaké straně, jaké vládě, aby si tam ty své lidi prostě nasolili, tak teď zároveň ten samý zákon znemožňuje se jich zbavit, je to tak? No, on nejdřív byl odkládán, to jestli se nepletu, tak do skoro 20 let, odkládána jeho účinnost, takže vítězné strany si pod tlakem obsazovaly úřednická místa v celé zemi. A pak, když přišla druhá strana, pak je zase vyhazovali a nebo je vzali do party. A to je ta spleť těch vlivových míst, která se ustálela v české politice a skoro tu politiku nahrazuje. Takže ano, pak přijde formálně zákon o státní službě, stížená možnost jaksi odstranit určité úředníky z toho statutu. Pak se zase hraje ta hra na to, že se dělají organizační opatření, která to udůvodní. Jasně. Jinými slovy, veřejné právo se má respektovat před tváří voličů a nikoli vkarikovat, což se děje pořád. Když jsem se ptala na ty lidi, kteří jdou od Miloše Zemana, tak nemohu nespomenout ten už zmíněný případ pana Kruliše, který jde z pozice šéfa hradního protokolu, nebo se o tom jedná, měl být na šéfa kanceláře guvernéra České národní banky. Miloš Zeman ho vychvaluje, samozřejmě říká, jak Česká národní banka by udělala dobře, čili je tu jistý tlak. A paní Matysová, naše bývalá zástupkyně v MMF, k tomu řekla, že to je nepředstavitelné v civilizované zemi, že člověk, který přichází z nejbližšího okruhu osob, které byly podezřelé, že představují pro stát bezpečnostní riziko, takže by šel na tu
pozici, kdy ví všechno o pohybu guvernéra centrální banky, kdy dostává i ta neveřejná detailní data z těch detailních analýz ČNB, čili to je nemyslitelné, řekla v našem pořadu Řečí peněz. Jak to, čím to, že u nás jsou možné věci, které jsou jinde nemyslitelné, protože to evidentně nejsou věci, které jsou někdy na západě zanesené v nějakých zákonech, ale jsou to věci, které se berou samo sebou, že se prostě nedějí. Jak to, že u nás se dějí? Kdybych odpověď na tu otázku znal, tak bych ji veřejnosti sdělil. Víte, existuje jedna kanonická kniha, která mluví v trošku neúplně pro mě přijatelně o různých aspektech vládnutí a jmenuje se Spravedlnost jako slušnost. Slušnost je to, co české publikum ve volbách nevyžaduje. Slušnost znamená, že, jak říkal klasik, co dovoluje zákon, zakazuje stud. To je velmi nedostatková emoce v české politice už 30 let. A souhlasím s vámi a chválím paní Matesovou za její srozumitelné vyjádření. To je to, co nám tady chybí, ale proč nám to chybí, to si zodpovědět opravdu neumím. Jenom to cítím jako velký deficit. Jan Kalvoda, bývalý ministr spravedlnosti, šéf legislativní rady vlády, dnes advokát, byl mým hostem a já jsem tomu ráda. Děkuju vám. Já děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.